A nyní dovolte, abych pozval našeho prvního hosta, kterým je Veronika Vítková. Veronika Vítková, mistryně světa juniorek ve štafetách, je v individuálním závodě čtvrtá v celkovém pořadí letošního světového poháru, první stříbrná olympijská medaile ze smíšené štafety, teda první jedna bronzová z mistrovství světa v Novém Městě, smíšená štafeta, jedna zlatá letos z mistrovství světa, taky ve smíšené, a to vše biatlon. Takže gratuluju se vší úctou. Děkuji moc. A i s obdivem, protože ten sport je divný. Proč divný? No, že se jako běží na lyžích a pak se střílí. Mně to vždycky přišlo, proč zkombinovali tyhle dvě věci. Že to je strašně zajímavý. No ne, tak běžím na lyžích, kdybych jako běžel za někým, že ho střelím, nebo... Mně to přijde vždycky. A teď, když vidím, to je v podstatě jediné místo, kde je možné vidět Češky s puškou. Že běžejí ženy a mají pušky, teda i ty světové závodnice, tak mě to vždycky, si říkám, to tam něco vypadlo, nebo tam bylo něco mezi tím? Nebylo, že jo, to je tak? No tak to je, no, to prostě je biatlon. To je biatlon? A pak je tam hrozný, že tam často třeba ta střelba, která vypadá, že je taková jako druhořada, ale není. No, ona to může zvrátit úplně, že jo? Úplně může změnit závod. No, já jsem někde četl, že vám nějaká sousedka, soupeřka střílela do terče, do vašeho. To se mně podařilo právě letos v Novém Městě na Moravě při světovém poháru. No, vám se to nepodařilo, jí se Nebo to podařilo? Nebo jí se to podařilo, mně se to stalo tak. Čili byste střílela do terče a jenom koukáte, že se tam dělají jako dňubky? Já jsem chtěla... A ona to kropila od vedle, jo? Já jsem chtěla začít střílet, no, ale ty terče už padaly, no. A co, a kdyby dávala vám desítky tam aspoň, nebo co tam dávala? To nevím, jestli desítky, ale terče padaly. Jo, tak já jsem zvedla ruku a hlásila jsem se. Sice to vypadalo, jako když mávám divákům, ale... Já, počkejte, a to už se stalo víckrát? Jako v rámci závodů, myslím? Jo, to se stalo už víckrát. Jo. No ale tak ona... Má takový místo, kam si vždycky tak zakleknete, zalehnete, nebo co, že jo? Jo, ona zrovna byla mlha, celkem vánice. No to je jedno, ale tak má to někde. Asi není divný, viděla. Že je takhle, jako? Asi to nebylo divný. No ne, to já bych to začal kropit do ní zase. Že ty budeš střílet do mýho a já do tebe zase. No ne, ale tak je to, jako mě to přijde úplně... A já jsem ani nevěděla, z jaký to je strany, jestli jako to je ta za mnou, nebo ta přede mnou, co stojí. No to chápu, jestli to je takhle, nebo takhle. No. No a vy jste teda mávala na pořadatele? No. No a oni místo toho, aby něco udělali s terčem, tak mě přinesli náhradní zbraň. Oni mysleli, že voláte, že máte poruchu. No. Jo. To s tou puškou, to máte jako na tělo dělanou? Přímo na sebe mám pažbu. Udělanou pažbu, no. Jo. Mm. A ještě oni vypadají tak postrojeně, jako tam je dalekohled, nebo co to tam je? Ne, to není dalekohled, ne. To je jenom, to jsou jenom mířidla. No mířidla. Ale není to jako dalekohled. Nepřibližuje to. Ne, nepřibližuje. Nepřibližuje. Mm-mm. My vidíme ten terč, jako to vidíte vy. No já ho nevidím skoro. Já jsem rád, že vidím tu závodnici vůbec, ale... A vy jste taková jako od narození sportovkyně, že jo? Jako ze sportovní rodiny? Ze sportovní rodiny jsem, no. Vy máte dvě sestry, nebo co jsem koukal? Dvě sestry. Vy jste tři sestry, mm-hmm. A je to nějaká rodinná tradice, že jo? Tady jste malá. No, ale vy jste tři sestry a předtím, až někdo z rodiny měl taky tři sestry. Mamka. Mm-hmm. Čili vy máte v tradici být tři sestry. No. Máte rádi Čechova? Nejsou kluci, no. Kluci žádný nikde. Mm-hmm. Koukal jsem, tady máme někde fotku, jak tam sedíte v letadle a všichni máte roušky. Co to je? Jsme se báli, aby jsme neonemocněli. A to jí nosíte celoročně nebo jenom v letadle? Ne, jenom v letadle, kde je takový... No tam je to hrozně. Hodně lidí a bacily. To jsem si všiml, vždycky odkašlu a čtyři lidi se tak zlostně otočej. Proč jsem si neodkašlal před 8-hodinovým letem? Ale
Vy musíte, vy si asi užijete v letadle hodně, co? No, užijeme, ale já si to moc neužívám. Ne? Nemáte se to bojím. Ale že tam jako si pobydete svoje. To si pobydem. Že jo? Hmm. A prosím vás, vy máte prý přísný režim, vůbec když je sezóna, tak kvůli tomu, abyste neonemocněli, tak jste spíš doma, nebo co? Dá se říct, že jsme pořád doma. Vy jste pořád doma? No. Mládí oni nás nepouštějí mezi lidi v zimě. Abyste něco nechytli. Aby jsme neonemocněli. A když pak onemocníte, tak řeknou, kde zlítala? Opravdu? No. A třeba letos před světovým pohárem v Novém Městě byla chřipková epidemie, no. Tak k nám nemohli ani rodiče na hotel. Nikdo? Ne, jsme se s nima museli bavit venku. Jako víc hotelů? No. A tam jste se s nima... Jsme měli karantén. No ale dobře, a stejně někdo onemocní občas, ne? Letos ne. Ne. Se to podařilo umírat. Je to dobrý být takhle doma? A doma jste normálně, nebo máte i čističku vzduchu a ještě roušku a že sedíte a čekáte zdravá na závod? Co děláš? Držím si zdraví. Ahoj. Ne, tam jsem úplně normálně. Jo. Hmm. No a co tomu říká ten váš partner? To je ajťák nějaký, že jo? Tak tomu je to jedno, ne? Ten ke mně nesmí, když je nemocný. No jemu stačí, když vás má jeden na displeji, na fotce. Nebo si zavoláme. Nebo si skypnete z pokoje do pokoje. No, tak bude na to zvyklý asi. A on taky prý předtím lyžoval. Taky lyžoval. Proto má pochopení, jo. No úplně nemá. No tak úplně nemůže mít. Úplně. No ale prosím vás, tak z tohle toho, z téhle té fantastické přehlídky, čeho si ceníte nejvíc? Já si nejvíc cením stříbrný olympijský medaile. To chápu. Ale tady jsem vám přinesla ukázat letošní zlatou. Letošní zlatou. Mm-hmm. Škoda, že jen ukázat, děkuju. No to je krásný, pane, jo. Já si čtu, víte? Ne, to je krásný. No a letošní zlatá to je... Ve smíšený štafety. Mm. Prosím vás, já jsem koukal, vy vedete takovou i sportovní životosprávu, vy chodíte spát v 9 večer, jsem měl večer. No, chodím spát brzo. No v 9, no to je brzo. Se tváříte, že to už je... Někdy až v 10. Jo, někdy si jako zamejdaníte, jo. Dáme si flašku a půjdu spát až v 10. Ale flašku ovocní limonády, jo. Samozřejmě, a nebo vody. Nebo vody, no. Mm. Jontovej nápoj, ještě lepší. A to jenom při tréninku. No ale, tak vy chodíte takhle spát jaksi kvůli tomu sportu, nebo to máte vrozený, že jste takový typ, co ráda spí takhle brzo? A ráno vstáváte já brzo? Já zase brzo vstávám. No to jsem si myslel, to tyhle lidi dělají. Já jsem tak jako... Jsou protivní dvakrát. Malý. Večer, když se ulehnout a ráno, když vstávají. My normální... Já jsem vlastně jak malý dítě, já chodím i po obědě spát. Vy si bucnete takhle. No. Ono to jste mladěnka, ale... A vy si po obědě jdete na chvilku? No, abych si odpočla před odpoledním tréninkem. Aha, a jak dlouho si bucnete? Tak 2 hodinky. 2 hodiny? Ale vy to hodně prospinkáte. Si dáte o 9, jste neřekla, říkáte, že brzo, ale v kolik teda? Co v kolik? Vstáváte, když si jdete v 9 lehnout. No tak v 6, už ten organismus potřebuje 6. potraviny taky a tak, že jo, výživu. No právě. V 6, no, jdete 9 hodin, že jo. To a není za tolik. To není tolik? No tyhle ty lidi, co chodí brzo, oni mají tuhle teorii, že jako pořád spějí a že je to dobrý. Ale od 9 do 6 to je 9 hodin, pak si dáte 2 hodinky po obědě, čili vy spíte 11 hodin denně. No. No, takže jste trénu. Skoro na polovině dne a ten zbytek prozávodíte. Protrénujete a prozávodíte. Dá se říct, jo. No tak to třeba ten ajťák je chudák teda. Jak to? No protože vy s ním můžete mluvit asi od 6 do 8. A on by se mnou stejně víc mluvit nechtěl. Nechtěl, no my jsou nemluvný, že jo. No. No, to je stejně taky pořád kouká do počítače. No. Oni čekají, že se tam něco zjeví. No. A ono se nic takového nestane. No ale, vy máte, ale máte od něj podporu.
tom závodě, to se mu líbí. Jo. Mm-hmm. No a když nebudete závodit, už jste o tom přemýšlela, co byste chtěla dělat? Nepřemýšlela. No jak dlouho můžete závodit? Dlouho ještě, že jo? Tak třeba Bjørdalenu je teďka 42, já ještě vím, závodí. Já vím, to je šílený. 42. Mm. A ví o tom, že závodí? Já si myslím, že jo. Jo. Tak 42, to byste měla před sebou ještě hodně, že jo? No, to si myslím, že nebudu závodit. Ne. Vy když, jste čtyři, že jo, když jste to družstvo. Mm-hmm. No a jak to tam je s těma vztahama, jsou tam někdy nějaký nerváky, tak znáte to, když jsou ty sportovní výsledky, tak ty nervy jsou, že jo, napnutý. Tak prokřiknete se někdy trošku? Proč ses tam courala v té zatáčce? Ne, takhle úplně ne. Ne. My se snažíme, když se to třeba jedný nepovede, tak se jí snažíme podpořit. No, tak to je jasný, ale odsuď pocuď, ne? No a kdo to rozhoduje, jak se staví štafetu? Trenér? Trenér, no. Jaký on je? Je na nás strašně hodný. Je strašně hodný? On je tady? Není. Není. Můžete říct pravdu? Je hodný, jo? Je hodný, no. A má pochopení pro každou zvlášť trošku? No, třeba když jste někde na závodech, tak bydlíte po dvou, nebo i po jedný? Ne, po dvou bydlíme. Po dvou? Mm-hmm, po jedný ne. To by byla nuda, tak zas... No jaká nuda, ať vy stejně spíte, tak se tváříte, tak, že... Tak když třeba jdu spát v 10, tak... Jo, takže od 8 do 10 by bylo škoda, no, si tam nepopovídat. Přesně tak. A jak to máte promyšlený s ajťákem dál? Jste o tom mluvili nějak? Musíte ho přerušit na chvíli? Vyšel od monitoru, aby se to mohli probrat. Tak teďka byl dost dlouho od počítače. Jo. Kolik hodin? No asi 17 dní. Čili a 17 dní, to byl s váma? No. Opravdu? No. Jako na závode? Ne, na dovolený jsme byli. Jo, vy jste byli na dovolený, kde jste byli? Na Sri Lance. A dobrý? Jo. Jo. Nestratili jsme se, dobrý to bylo. A prosím vás, kdybyš má... A taky tam chodíte spát v 10? Tam dřív, ne? Jste utáhná z letu. Prvních 10 dní máte jetlag, ne? Ne, my jsme cestovali. Po Sri Lance? Mm-hmm. Jo. Mm-hmm. My jsme celou Sri Lanku tak nějak projeli skrz. Tak to on je dobrý, to je to aktivní ajťák, ale... No je, no. Když sportoval. No já vím, že sportoval, no to bývalo, když si to má člověk z toho fotky a to stačí, ale to je na ajťáka dobrý. No. Ty chodí maximálně po pokoji, že? Většinou do lednice, pokud tam dojde. No, ale tak to jste teď zrekreovaná a teď vás čeká konec sezóny a začátek tady kolečkového lyžování. No, začátek sezóny teďka bude. Od prvního prý máme začít trénovat. Jo. Mm-hmm. A vy trénete jako družstvo? Všichni dohromady. Všichni dohromady. No a tak vy jste výborný družstvo, že jo? Když to říkáte? Neříkám, my to vidíme a vy to tady máte. Na to máte potvrzení, takže děkujeme vám. Veronika Vítková. Aha, jo, děkuju. No. Děkuji.